Mikuláš se svou družinou a zábavným programem letos v Lovosicích nedorazil jen na Václavské náměstí, ale také do lesoparku Osmička. Postaralo se o to rodinné centrum Mozaika ve spolupráci s partnery. My jsme si dneska na Osmičce připravili mikulášskou nadílku pro děti, takže jsme připravili úkoly s čertem, s andělem a s Mikulášem. Takže máme připravené 4 stanoviště, jedno z těch stanovišť je vaření guláše, potom je tady andělské prohazovadlo s andělem, připravil si čertík pohybovku sportovku, kde si děti zahážou bramborama. A potom je tu ještě malování na slepo, kde si děti zkusí třeba čertíka namalovat po slepu. Máme tady ještě Ježíškovu poštu, takže děti, které si napsali dopis Ježíškovi, ho tady můžou Ježíškovi poslat. A máme tady připravený i fotokoutek a malování na obličej. Když děti splní tyhle ty úkoly, tak od čerta, od Mikuláše a od anděla dostanou balíček nebo nějakou jinou odměnu. Je tady s námi i Bobík z Boušovické mlékárny, těm děkujeme i za sponzorský dar v podobě mlíčka. A lidé se tady můžou i občerstvit, je tu výborný svařák a mošť z Fair Café z Litoměřic. A taky máme doplňkový prodej tady pro děti a budeme tady až do 5 hodin, bude tady spousta zábavy, i máme připraveno tancování pro děti s naší lektorkou z Mozaiky, takže se na všechny těšíme a děkujeme všem, co dorazili. Pokud si budete chtít odpočnout od vánočních příprav, nakupování dárků a hlavně pečení cukroví, pak vám Centrum kultury Lovoš v Lovosicích vřele doporučuje divadelní komedii Vánoční čarodějky v kuchyni. Co se stane, když osud svede dvě kuchařky, které se dlouhá léta nenávidí do jedné televizní kuchařské show, vám z Grácí odvypráví Veronika Žilková a Michaela Dolinová v hlavních rolích ve středu 14. prosince od 19 hodin. Básničku, tak půjde ke mně, jo? Můžete. Pojď, jak se jmenuješ? Mikuláš se svou družinou přišel letos za dětmi také do kulturního domu Říp v Roudnici nad Labem. Přestože přítomnost čertů pochopitelně vyvolávala určité napětí, nakonec u dětí zvítězila radost z nadílky a zážitků. Teď budou děti hodinu zhruba soutěžit, tancovat, zpívat. No a zhruba za hodinku za nimi přijde Mikuláš s čerty a anděli. Pravda je, že když děti přicházely, tak některé už plakaly preventivně. Tak doufáme, že to ve finále všechno proběhne s láskou a úsměvem na rtech. V Roudnici si můžete před Vánoci užívat u celé řady svátečně laděných akcí. Již tento víkend si můžete zajít v pátek do kulturního domu na vánoční koncert Dechového orchestru mladých, v sobotu prožít vánoční dobrodružství se Skřítkem na zámku, večer divadlo Velké lásky v malém hotelu a v neděli navštívit adventní farmářské trhy s programem. Advent máme opravdu v Roudnici nabitý akcemi, možná tady za zmínku stojí i ten plakát Roudnický advent, stejně tak ho tak najdete na kulturaroudnice.cz/advent. Těch akcí pro děti i pro dospělé je hodně, navíc my jsme vlastně k této spolupráci přizvali i různé roudnické spolky, organizace, abychom pro ty občany udělali souhrnný program toho, kam všude můžou jít, a jsou to leckdy místa třeba i nečekaná, kde by nečekali, že si můžou užít tu předvánoční atmosféru. My jsme vám něco přinesli, to dáme paní učitelce. Na základní škole Havlíčkova v Litoměřicích připravují tradičně mikulášskou nadílku pro mladší děti, žáci 9. tříd. Nejinak tomu bylo i letos, a tak třídy zaplavili čerti, čertice i andílci pod dohledem moudrého Mikuláše. Žáci se převlečou do kostýmu, pak obejdou jednotlivé třídy, mají připravené seznam pochval nebo hříchů a v každé třídě pak menší děti řeknou básničku nebo písničku a dostanou odměnu. Letos pro 3. třídy si paní učitelky připravili dokonce čertovské certifikáty, ve kterých byly vypsány ke každému hříchy. Myslím si, že převládá většina hodných dětí, zlobíců je vždycky pár a někteří se dokonce do pekla těšili. Ticho, ticho. Můžou jít k nám? Michal, mám to ještě. Pavel a Martin. Neboj se mě. A tamhle další. Pojďte dál.
Tak, patří k Mikuláši. Tak, fotbalovýmu trenérovi sbírá balony, pomáhá spolužákům. Tohle máš na památku. Tohle je pro tebe, princezno. Obecní úřad ve Velkých Žernosekách se na jedno odpoledne doslova proměnil. V neděli 4. prosince se z něj na několik hodin stalo nefalšované peklo plné čertů. Děti, které sebrali odvahu a přišli se podívat blíž, měli naději, že všechno nakonec dobře dopadne. Zároveň s peklem se totiž otevřelo i nebe. Rozhodovala vševědoucí kniha hříchů. Dnešní mikulášskou nadílku jsme pojmenovali úplně jiným způsobem, protože budova obecního úřadu má krásný zákoutí, tak jsme využili všechny tyhle ty zákoutí, jak peklo, tak i nebe, skoro v půdních prostorách budovy. Začalo to dole v obecním úřadu nebo v budově recepcí, kde byla třídírna dětí, buď šli zpátky do pekla, tam byly odměněny buřtem a nebo očistou hříchů. Dál byla polepšovna, tam nám nikdo neskončil, ale spousta dětí se dostalo do nebe k Mikuláši, kde dostali balíček a pak se mohli s divadlem Petli pobavit. Já jsem dneska pracovala na recepci, kde jsem zapisovala do knihy hříchů, kde se mi děti podepsali, sepsali se hříchy a podle toho se třídili, jestli půjdou do nebe nebo do pekla. Zhruba asi 10-15 dětí skončilo v pekle, kde se polepšili, vysloužili si buštika, vrátili se zpátky a pokračovali do nebe. Proměnu budovy obstaralo divadlo v Pytli, kterému celá obec, ale také spokojení rodiče napravených dětí velice děkují. Další pro veřejnost zajímavou akcí bude příští rok obecní ples. V kulturním domě se uskuteční v sobotu 21. ledna. Mikuláš, čert a anděl jezdí zásadně švestkovou dráhou a ani letos to nebylo jiné. Trojce jezdila v pondělí 5. prosince z litoměřického horního nádraží do mostu a zpět. Všechny děti, které navíc Mikuláši řekly básničku nebo písničku, dostali sladkou odměnu. Letos jsme měli trošku obavy, protože to vyšlo na pondělí, což je pracovní den, a ještě pondělí, což je takové, ten den není úplně oblíbený, ale řekli jsme si na Mikuláše, prostě tradice na Mikuláše. Vím, že někdo dělal akce v sobotu, někdo v neděli, ale my jsme řekli ne, Mikuláš má chodit v pondělí, když je na Mikuláše. Takže jsme vypravili vlaky od oběda až do večera. Jsme velmi překvapeni zájmem, který byl neskutečný, na to, že je pracovní pondělí a ještě tedy a takhle. A měli jsme trošku strach o počasí, ale vypadá to, že počasí bylo taky docela spokojivé. Zájem byl veliký. Jelikož my jsme trošku jiná dráha, děláme to hodně srdcařsky a děláme to hodně pro lidi. Snažíme se být prostě úplně jiná železnice a dělat tyhle věci, aby s námi lidi co nejvíc jezdili. Věřím, že se to lidem bude líbit, že prostě i těm dětem se to bude líbit, pro který to hlavně děláme. Celá mikulášská akce nakonec vyvrcholila na dolním vlakovém nádraží v Třebenicích parádním ohňostrojem, který byl odpálen zhruba v 7:30 večer z Třebenické Kozí horky. My jsme s kolegy z městské policie a s paní starostkou hledali místo, kde by ten ohňostroj byl nejvíc vidět, nejenom vlastní Třebenice, ale aby to bylo vidět do údolí vlastně Lovosice, Litoměřice a přilehlých obcí. A mysleli jsme si, že my třeba festival děláme v Třebívlicích hudební, kde ale to je místní už tradice, ale ten ohňostroj by měl být vidět hodně. A takže jsme našli místo, které by snad bude, uvidíme, věříme, že to bude vidět celé široké okolí. Už od 17:30 večer hrála na nádraží živá hudba a lidé ochutnávali po čertech dobré svařené víno. Od společnosti AŽD navíc děti dostávali drobné dárky a propagační předměty. Na ohňostroj se přišla podívat také starostka Třebenic Eva Hajná, která se spolupráci se švestkovou dráhou velmi pochvaluje. Tu švestkovou dráhu využívá hodně lidí. Využívají turisté, občané Třebenic dojíždějící do zaměstnání, do blízkých měst a děti, kteří jezdí do škol. Já si myslím, že nejen já, ale všichni občané to vnímají velice dobře, zvláště v té oblasti, že zrekonstruovali obě vlaková nádraží a teda hoření budovu dolení tady na dolením nádraží. Hlavně okolí, tady byly staré budovy, schátralé, stodoly a to všechno vlastně strhli, opravili. Teď je tady zeleninová, prostě
krásné prostředí. My tu spolupráci s těmi obcemi na té trati máme velmi úzkou a máme z toho velkou radost. Spíš vlastně chceme, aby tyhle akce přilákaly do těch vlaků čím dál víc lidí, protože to si budeme povídat. My nechceme o těm Green Dealech a o té ekologii jenom mluvit, ale my chceme taky něco konkrétně dělat a věříme i s tou železnicí, že něco děláme. Děti z litoměřického Klokánku měly opět hezkého Mikuláše. Honza Sloup a jeho přátelé navozili tetám a jejich svěřencům ovoce, sladkosti i drobné hračky. Sbírka už byla předána a radost dělá již několikátý den. Jsme před Klokánkem, letos šestý rok a je to přidaný. Letos to bylo hodně a tímto všem chci poděkovat, že teď ta sbírka může pokračovat dál, je to šestý rok letos. Přinesli jsme už tradičně vitamíny, tímto děkuju ovocnářství Línek a přivezli jsme nějaké hračky, protože jsme viděli, že v Klokánku jsou menší děti, takže jsme se snažili prostě tomu přizpůsobit sbírku a hodná tady teta říkala, že je to úplně perfektní, takže se nás to povedlo. Litoměřický Klokánek děkuje všem, kteří jsou mu i v této nesnadné době ochotni pomáhat. Bez pomoci dárců a lidí, kteří k osudu týraných, zneužívaných nebo zanedbávaných dětí nejsou lhostejní, by se zařízení obešlo jen těžko. 23. listopadu proběhla beseda, kterou pořádalo Komunitní centrum Dobromysl ve spolupráci se spolkem Continual Progress. V letošním roce jsme začali spolupracovat se spolkem Continual Progress, který vlastně sdružuje autory různých žánrů. A díky této spolupráci vlastně každý měsíc tady máme nějakou besedu s nějakým váženým spisovatelem. Minulý měsíc tady nás navštívil spisovatel Dušan Šafr Ospalík a dnes tady máme Ivo Chmelaře a můžete se těšit i na měsíc prosinec, kdy nás navštíví spisovatel pan Konrád. Činnost pana Chmelaře má opravdu široký dosah. Je právníkem, cestovatelem, publicistou, spisovatelem, překladatelem, ale i autorem povídek. Tématem besedy byl jeho velmi zajímavý život i jedinečná tvorba. No, podívejte se, to je dost obtížně definovatelné. V zásadě, ačkoliv je to i o cizích zemích, tak to nejsou cestopisy, nejsou to ani psychologické příběhy, jsou to takové liricko-kontemplativní příběhy s fantaskními prvky a s prvky tajemství. Přičemž velmi si libuji v tom, že z velmi konkrétně odpozorovaných životních faktů se to prolomuje do tajemna a i někdy naopak. A prostě je tam takové napětí mezi tím, že některé postavy jsou jakoby exotické, přitom jsou to postavy z mého života, s kterými jsem se potkal a kdy se mi taky stává, jak to v životě je, že na jedné řádce rekapituluji několik lidí a zrovna všichni tito lidé v posledních dvou letech zemřeli. Takže jsou živoucí a jsou současně podrobeni zákonům života a smrti. V životě i v literatuře. Jak již bylo zmíněno, besedy pokračují každý měsíc. Komunitní centrum Dobromysl organizuje nejen besedy, ale i jiné aktivity. Třeba v listopadu proběhlo společné háčkování a hraní společenských her. Je to místo, které podporuje vzájemné setkávání lidí, jejich aktivity, nápady a tvořivost. Stačí sledovat sociální sítě centra a zapojit se. V neděli 11. prosince se v litoměřickém kostele Všech svatých uskuteční již tradiční adventní benefiční koncert na podporu Asociace rodičů dětí nevidomých a slabozrakých. Nejen vánoční písně zaspívají dvěhlasní pěvci Jakub Pustina, Franciska Rogenbuk z Německa, Šimon Cvitok ze Slovenska a na klavír bude doprovázet Slovenka Martina Svitková. Koncert začíná v 16 hodin a pořádá ho spolek Musica et Educatione.